Opět zde máme zpravodajský týdeník Třeboňské lázeňské televize, tentokrát s datem premiéry 24. ledna. Vítejte při jeho sledování. Město Jindřichův Hradec se stejně jako v minulých letech i letos prezentovalo na veletrhu cestovního ruchu Region Tour 2014 na brněnském výstavišti. Turistická lákadla našeho města si mohli návštěvníci prohlédnout v rámci zbrusu nové expozice Jihočeského kraje. Jihočeská expozice na veletrhu tuzemského cestovního ruchu Region Tour 2014 byla ve znamení celoročního projektu Jihočeského kraje Jižní Čechy aktivní. Záměrem tohoto projektu je oslovit všechny, kteří tráví dovolenou v našem kraji aktivním způsobem. V jeho rámci budou koordinovány a propagovány veškeré aktivity věnující se propagaci sportu a všech forem aktivní turistiky. Návštěvníky Jihočeské expozice, která byla převážně zhotovena ze dřeva, přilákala téměř 6 metrů vysoká dřevěná rozhledna, která připomínala stezku korunami stromů v Lipně nad Vltavou. Příchozí se mohli nechat vyfotografovat s pozadím krajiny jižních Čech, prohlédnout si panoramatické fotografie nebo vyzkoušet virtuální sjezd na lyžích. V rámci Jihočeské expozice se prezentovalo také 14 jihočeských měst. Podívejme se do Jindřichova Hradce, Třeboně a Dačic. Z celkového objemu turistů přijíždějících do Jindřichova Hradce je 70% domácích turistů a 30% cizinců. My samozřejmě připravujeme, nebo respektive máme připravené nové věci na novou sezonu, zejména co se týká oblasti cestovního ruchu, cyklistiku, nové cyklotrasy, nové materiály, nový způsob trošku marketingu, který chceme osvěžit. A samozřejmě pro nás je důležité, aby tyto podklady, které budeme dávat lidem, byly pro nás to nejlevnější. To znamená, že dneska, když se podíváte tady na veletrhu cestovního ruchu, tak jednak se nacházíme v prostoru, který zastřešuje Czech Tourism, Česká inspirace Sdružení 8 měst a samozřejmě součástí je Jindřichův Hradec, takže my nejenže v jeho české části máme svoje propagační materiály, ale samozřejmě využíváme i prostředků, které jsem tady zmiňoval. V posledních letech prožívá Hradec nejhustší koncentraci kulturních a společenských akcí v takzvaném top týdnu. Je to projekt, který nastartovalo Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska a tento projekt město Jindřichův Hradec zdárně udržuje. V letošním roce je opět na řadě rekord. Těšíme se, ale musím říct, že neprozradím v lednu ještě námět ani téma. Chystáme se takové překvapení a rádi bychom ho začali propagovat někdy vlastně na začátku turistické sezóny, což bude období března a dubna. Takže rozhodně všechny na to týden zvu, ale nechávám si ještě malé překvapení. Prezentace na veletrzích cestovního ruchu je neodmyslitelná pro lázeňskou Třeboň. My se zúčastňujeme jako město, současně i jako lázně, vlastně všech veletrhů cestovního ruchu, které jsou nám dostupné a hlavně prezentujeme samozřejmě sami sebe. Jak město, jeho památky, možnosti využití volného času, tak samozřejmě lázeňskou péči. Na Region Touru se rovnou prezentujeme na třech místech, a to za prvé v rámci expozice Jihočeského kraje, Jihočeské centrály cestovního ruchu, dále také v rámci expozice České inspirace a také ještě v rámci expozice Sdružení lázeňských míst. Pro turisty populární Třeboň jim nabízí celou škálu zážitků. Proč sem mají přijet? Tak určitě mají přijet kvůli lázním, které jsou vyhlášeny a určitě umí udělat každému radost. Kvůli rybníkům, kvůli nádherné krajině, kvůli kultuře, kterou Třeboni děláme, včetně všech festivalů a nabídky hudebních festivalů, animované tvorby, případně dalších festivalů, divadelní festival a tak dále. Kvůli trhům, které jsou každoročně na náměstí, takže té nabídky je velice mnoho a já věřím, že návštěvníci, kteří přijedou v roce 2014, tak budou spokojení. Po dovolené může být člověk odpočatý, ale také třeba zdravější. Já myslím, že taková dovolená v lázních, když to vezmu obecně, je dovolená, která je finančně únosná a vlastně nabízí tu přidanou hodnotu. Takže to, že vlastně strávíte dovolenou někde, kde vás laicky řečeno dáme dokupy, kde vlastně si odpočinete, to vaše tělo zregeneruje a je to jakási přidaná hodnota navíc za peníze, které jsou, myslím, velmi přijatelné. A pojďme do Dačic. I sem se jezdí za kulturou, i sem míří cykloturisté. Náš region je prezentován jako cílová destinace a proto se snažíme zde prezentovat naše možnosti. To znamená
cykloturistiku, turistiku jako takovou, možnosti ubytování a ubytovatelů, a proto taky pravidelně představujeme na našem nebo na Region Touru v Brně možnosti, kapacitu prostě ubytovatelů a prezentujeme naše město po linii kulturních akcí. Je známo a my jsme na to hrdí, že v Dačicích Dačice jsou místo, které je první ve výrobě kostkové cukru na světě, takže to je taková naše prostě takový naše eslo, které tady prezentujeme vždy na Region Touru. A samozřejmě prezentujeme i velký sortiment kulturních akcí jako takových. Mohl bych jmenovat Dačickou kostku cukru. Je to festival, který má už svoji historii. My letos máme sebou dvě novinky. Jednak to je propagační materiál mikroregionu, kterým se prezentují všechny malé obce mikroregionu, které s náma spolupracují. A potom propagujeme projekt Ditarail. A to je v podstatě pozvánka pro návštěvníky a turisty na naší železnici. Města v letošním roce čeká po Region Touru ještě prezentace na pražském Holiday World a na několika zahraničních veletrzích. Z Brna Miroslav Dobeš. Ve středu 22. ledna bylo uspořádáno na Třeboňské základní škole na Sadech hravé dopoledne pro budoucí prvňáčky. Uskutečnil se zde již čtvrtý ročník akce s názvem Předškoláčci a neb vítáme vás ve škole. Tu pravidelně organizují stávající žáci této základní školy. Konkrétně to jsou redaktoři školního časopisu IQčko. Hlavním cílem akce Předškoláčci a neb vítáme vás ve škole je seznámení budoucích prvňáčků s prostředím základní školy na Sadech. Organizaci zajišťují současní žáci této školy, kteří jsou zároveň redaktory školního časopisu IQčko. V této akci se podílejí žáci tak, že vlastně veškerý program připravují přímo redaktoři školního časopisu, to znamená žáci 6. až 9. tříd. Na letošní čtvrtý ročník dorazilo ve středu 22. ledna rekordních 120 dětí. Pro ty byl připraven různorodý program. Ráno přijdou děti s učitelkami z mateřských škol, projdou si školu pod vedením žáků ze školního časopisu, seznámí se s odbornými učebnami, seznámí se s prostředím, kde budou vlastně potom, pokud se k nám vypíšou. V tělocvičně, která sídlí v těsné blízkosti školy, byly pro předškoláky připraveny nejrůznější znalostní a zábavné hry. Děti zde hravě zvládaly připravené úkoly na jednotlivých stanovištích. Budoucí prvňáčci jsou již v mateřských školkách soustavně připravováni na to, že budou muset v blízké budoucnosti navštěvovat základní školu. Rozvíjíme veškeré části, které by potřebovali pro školu umět, to znamená fyzickou, sociální i psychickou stránku. Samozřejmě to bereme spíš jakoby formou hry, dítě do činnosti nenutíme. Snažíme se vlastně o celkový rozvoj dítěte a všestranný rozvoj dítěte. Předškoláci se zde náramně bavili a na nástup do první třídy se už velmi těší. No já se nejvíc těším do školy na to, že tu bude tělocvik třeba. Já se těším na to, že se budu učit. Já se těším hodně na matiku. Já se těším, až budu cvičit. Já se taky těším, až budu cvičit. Já se těším, až se budu učit. Já se těším, až se budu učit. Na kamarády. Že uvidím svak plní kamarády. Na tunel. Já se těším, až budu mít kamarády. Já se těším, až budu mít taky kamarády. Na učení. Na učení. Na cvičení. Na cvičení. Na učení. Na kamarády ve škole. Na kamarády ve škole taky. Na tělocvik. Až se budeme učit matematiku. Na běhání. Já se těším, až budeme sedět na lavici. Na angličtinu. Na cvičení. Na cvičení. Na cvičení. Následně bude jak základní škola na Sadech, tak i základní škola Sokolská pořádat dny otevřených dveří, a to v úterý 28. a ve středu 29. ledna.
rodiče s dětmi a přijdou a zase si celou školu mohou projít, mohou nahlédnout do hodin, mohou se seznámit s učitelkami, které budou příštím rokem učit první třídu. No a potom už je ten samotný zápis, ten bude teď 5. a 6. února. A potom děti, které se k nám vypíší, máme pro ně připravené takzvané školičky, kdy první týden v měsíci duben, květen, červen budou k nám přicházet, budou se jakoby učit, ale to víte, že to učení nebude, ale budou se hlavně seznamovat i se svými spolužáky a se svými učitelkami. Akce Předškoláčci ANEP Vítáme vás ve škole se každoročně setkává s velmi kladnými ohlasy a proto je již nyní jisté, že se její 5. ročník příští rok rozhodně uskuteční. Střeboně Lenka Maninová. Bertiny Lázně mají ve své nabídce pro širokou veřejnost plavání kojenců a batolat. Jedná se o prožitkovou činnost dětí a rodičů ve spojení s vodou a nácvik prvotních plaveckých dovedností. Kromě toho, že si děti vytvoří pozitivní vztah k vodě, slouží tyto lekce také jako prevence před utonutím. Bertiny Lázně pořádají již 7. rokem plavání pro miminka. Maminky a tatínkové mohou se svými ratolestmi navštívit kurz pro začátečníky, který je určen pro kojence, tedy pro děti od 6 měsíců do 1 roku. Ty miminka od těch 6 měsíců plavou půl hodinu v tom bazénu, kdy 20 minut máme takovou výuku, kdy se seznamují s vodou a vlastně je to i plus pro maminky, že vlastně ten kontakt 20-minutový je opravdu jako hodně silný. Jo? Takže učíme se seznámit s vodou a oni se učí už první takový reflex pro zadržení dechu, kdy se maminky naučí heslo, tím pádem se to naučí i děti a oni se dokážou na to heslo dokážou zanořit do vody. Vzhledem k tomu, že se lekce rodičům i dětem velice líbí, tak Lázně do své nabídky přidali i kurzy plavání pro pokročilé. Zde je věková hranice dětí kolem 4 let. Pro ty pokročilí tam už vlastně prohlubujeme, začínáme se učit plavecký styly, začínáme ručičkama kopat, nožičkama, pardon, a je to takový jako prohloubení, je tam už víc her a myslím, že ty děti už jako ví, o co jde, že ta voda je radost. Vlastně oni se přestanou bát té vody a je to vlastně i výuka o to, je to prevence, aby se nám dětičky neutopily, prostě umí reagovat ve vodě. Jednou ze spokojených návštěvnic lekcí je paní Michaela Žemličková. Chodíme od půl roku, co měl malej teda půl roku, líbí se nám to tady moc, jsme tady moc spokojení, teď jsme tady vlastně po třetí. Budeme určitě chodit dál, protože tatínek plaval závodně, malýmu se to líbí, takže jako jsme opravdu moc spokojení. Jednotlivé lekce probíhají každý týden, a to v pondělí a ve středu. Pokud by měl někdo zájem tyto kurzy plavání navštěvovat, ale nestihl se přihlásit, není důvod zoufat. Během roku se totiž uskuteční vždy 3 kurzy po 10 lekcích. První ten kurz začíná teď v lednu, je to na 3 měsíce. Další kurz začíná v dubnu, končíme před tím létem a poslední kurz začíná v září a končíme před Vánocemi. Takže mají vlastně trojí možnost, kdy se můžou přihlásit. Samozřejmě nejlepší je telefonickým kontaktem a všechny ty informace už jim poskytneme. Střeboně, Hanka Voborská. Třeboňské městské Slatinné Lázně se specializují na léčbu pohybového aparátu. Pro své klienty ale připravili širokou nabídku nejen léčebných, ale také wellness procedur, které doslova hýčkají jak tělo, tak i mysl. Wellness procedury navozují pocit uvolnění a vnitřní pohody. Klienti Třeboňských Lázní Aurora mohou využít celou řadu nejen léčivých, ale také relaxačních procedur. Kromě bazénu, parní lázně či finské sauny nabízí tento lázeňský komplex i pro mnohé neznámou wellness proceduru floating. Floating je vlastně takové vajíčko, kde se nachází 500 litrů vody a 350 kg soli dovezené z mrtvého moře. Má to léčebné účinky na pooperační stavy, na jizvy, kožní onemocnění, kloubní onemocnění, stres, deprese, neurozy, to má odbourat. V tom vajíčku platí stav bez tíže, takže se vlastně znášíte na vodě. Délka procedury je 50 minut a teplota vody okolo 36 stupňů Celsia, takže se tělo za tu dobu krásně prohřeje. K umocnění účinku slouží také vodní a vzduchové trysky, hudba a příjemné světlo. Relaxační vana se může nechat buď otevřená, anebo jde i zcela uzavřít. Proceduru je možné absolvovat i ve dvojicích.
Jako další je v nabídce masážní lůžko DryJet. I když při ní na vaše tělo působí přesně řízené proudy vody, zůstanete zcela suší. DryJet je masážní mechanický lůžko na bázi vody. Je tam 28 vodních trysek řízený počítačem, takže vás masíruje vlastně voda přes takovou plachtu. Dá se tam nastavit různá intenzita tlaku, rychlost posuvu té masáže, pulzace. Účinek je podobný jako u klasické ruční masáže. Rozdíl je však v tom, že se klient nemusí svlékat a mazat oleji a krémy. Délka procedury je 15 minut. Další procedura, kterou mají lázně ve své nabídce, je takzvaná vibrosauna. Jedná se zde o zahřátí těla na příjemnou teplotu, kterou si klient sám navolí a reguluje, maximálně však do 80 stupňů Celsia. Vibrosauna je příjemný relax pro reumatiky na prohřátí kostí. Je to pro lidi, co nesnesou klasickou saunu, leží na vibrační plošině vlastně, kde to tělo s ním to třese a jsou tam takový kolečka, kterými se dá vlastně regulovat teplota, vzduch na hlavu, ty vibrace záda, nohy a rádio. Kolem hlavy, která je po celou dobu venku, proudí čistý ionizovaný vzduch, zbavený všech nečistot. Především ženy bude asi zajímat, že vibrosauna pomáhá také při celulitidě. Během krátké doby je klient uveden do příjemného relaxačního až uspávajícího stavu. Já jsem byla na všech procedurách úplně poprvé a musím říct, že to bylo teda skvělý, že to bylo hrozně příjemný. Jsem úplně celá zrelaxovaná a určitě bych to doporučila každému, aby si to vyzkoušel. Je to úplně úžasný. Svůj relax v lázních můžete také zakončit návštěvou vertikálního solária, na kterém je prováděna pravidelná kontrola a výměna eurotrubic. Wellness centrum myslí i na ty náročnější a sportovnější povahy. Ti si zde mohou zahrát squash. Střeboně, Hanka Vuborská. Pojďme se podívat na sport. V neděli 19. ledna změřili své síly v třeboňské sportovní hale Roháč domácí boxeři s borci z Plzně. Třeboňští nastoupili do zápasu po vánoční pauze ve velice dobré formě, což se potvrdilo i v jednotlivých utkáních. Domácí převálcovali plzeňské boxery výhrou 6 zápasů z 8. Soupeřům na bar! Třeboň nastoupila do zápasu proti plzeňským borcům se zástupci 8 váhových kategorií, a to od bantamové až po supertěžkou. Ačkoliv box nemá v Třeboni příliš dlouhou tradici, vyrostla zde řada velmi dobrých boxerů. Máme tady několik talentů a to vlastně bylo i to, co mě přesvědčilo k tomu tento sport podpořit ho finančně jako generální sponzor. A stalo se vlastně to, že v loňském roce tito moji borci se probojovali až do play-off o mistra republiky a když jsme vlastně byli v moravské skupině, v letošním roce jsme byli zařazeni do české skupiny a chceme bojovat znovu o mistra republiky. Zatím máme cestu připravenou v celku dobře. SK Boxing Třeboň se v současné době nachází na druhé příčce tabulky české části první ligy. Na této úrovni byla v nedávné době upravena pravidla. Rozhodčí může teda mluvit na borce, jo, a tolik se to nepřerušuje. A jinak to probíhá tak, že každý soupeř, který nastoupí do každého kola, má 10 bodů. A měl by dát 3 údery, aby žádný nedostal, nebo když to skončí, tak by stačí 2. A tam potom rozhodčí se přikloní k lepšímu borci a je to 10-9 to skončí, 10-8. Po každém kole se odezdá bodovací lístek, kde to supervisor napíše do protokolu a potom prostě do dalšího kola zase nastupují, tak pak se to sečte, jo, a posle toho se udělá výsledek lepšího soupeře. Ačkoliv se může zdát, že mezi soupeři musí vládnout rivalita a nepřátelství, opak je pravdou. Opravdu jsou kamarádi, kolikrát kluci dojdou spolu k rinku, tam se rozejdou, vlezou mezi ty šranky, tam si dají do čumáku, sejdou dolů a zase jako kamarádi odejdou. Tam není žádná taková rivalita, že ho musím zničit a tohleto. Ne, ty kluci prostě předvádějí to umění, co se naučili, ten šerp je stmy. Tento sport je vhodný téměř pro každého bez rozdílu pohlaví či věku.
naučíte se tam sebeobranu a naučíte se taky ovládat a vybíjete energii. Jako na fotbale, když třeba jeden hráč mu to zrovna nejde, tak ho zaskočí 10 dalších. Ale tady je prostě sám za sebe, tady mu nikdo nepomůže. Jedině trenér, že tam hodí ručník a vzdá mu to. A jináč ne. Tak já si myslím, že na box musí opravdu přijít chytrý kluci, který zároveň musí myslet jak na obranu, tak na útok. Dřív se prostě říkalo tak, že na box chodí blbý, ale není to pravda. Když se podíváte, tak dneska kdo vítězí do mistrovství světa? Doktoři a inženýři. Já bych tady pozval všechny kluky od, i děvčata samozřejmě, od 10 let nahoru, aby mezi náši nemusí nikdo nebude strašit, nikdo nemusí jít do ringu, nemusí se bát, až získá jakousi praxi, až získá jakýsi stabilní fyzický výkon, proto aby mohl se někde projevit a hlavně nemít strach, no tak může se projevit. Můžou být taci, kteří si to budou dělat jen jako doplňkový sport a taky rádi uvítáme. No? Třeboňští si v neděli vyboxovali jasnou výhru nad Plzní, když zvítězili v 6 zápasech z 8. Nejbližší utkání, které na třeboňské boxery čeká, se uskuteční 9. února v České Kamenici. Na utkání na domácí půdě si budou muset fanoušci počkat až do března. Z Třeboně Lenka Maninová. Tento týdeník končí. Zpravodajství v naší televizi ale nikoliv. Následovat bude samostatný pořad, v němž se přiblížíme tématu nového bydlení pro zdravotně znevýhodněné osoby, které by mělo vzniknout v Třeboni. A já se s vámi pro tentokrát rozloučím. V jižních Čechách vznikne několik menších bytových jednotek pro klientky, které dosud žijí v domově v Pístině. Jeden z domů vznikne také v Třeboni. Proti tomuto záměru vystoupili v minulých letech jak někteří zastupitelé, tak občané města. Radnice celou situaci zhodnotila a rozhodla na základě rad odborníků a také podle dokumentace celého projektu. Jehož cílem je přiblížit kvalitu života lidí s postižením v co nejvyšší možné míře běžnému životu. Výstavba nového domova pro 12 klientek začne ještě letos. Postupně přesunout zdravotně znevýhodněné a postižené osoby z hromadných pobytových zařízení do menších prostor, které se podobají běžnému bydlení, je cílem modernizace sociálních služeb, k níž dochází po celé Evropě. I na jihu Čech usiluje o změnu k lepšímu v životě postižených, například projekt Transformace, do kterého vstoupil i domov Pístina. Se těm lidem nabídne lepší prostředí, lepší domácnost. Tady stojíte v domově Pístina ve velké sociální službě, kde žije 60 lidí se zdravotním znevýhodněním. Nově například v Třeboni je bude čekat domov pro maximálně 6 lidí se zdravotním znevýhodněním. Tam vidíte poměrně zásadní dispozici. Ti lidé v podstatě budou žít běžně, tak jako žiju já nebo žijete vy, nebudou žít v nějaké velké sociální službě. Zlepšení kvality života by klientkám z Pístiny mělo umožnit několik samostatných domů. A jeden z nich bude právě v Třeboni. Jihočeskému kraji, který domov v Pístině zřizuje, a také Ministerstvu práce a sociálních věcí, které za celým projektem stojí, vyšlo vedení Třeboně vstříc ještě v minulých letech a nabídlo k prodeji vytipované místo, parkoviště v ulici U Světa. Právě zde by v budoucnu měl nový domov pro klientky vzniknout. To se ale nelíbilo některým zastupitelům a obyvatelům města. Ti proti záměru vystoupili a sepsali také petici. Primárně to byli lidé z toho sídliště, z toho bezprostředního okolí, a často byla podsouvána taková ta hlavní myšlenka, že to bylo kvůli tomu, že přijde o parkovací stání. Myslím si, že určitě to tam hrálo zásadní roli. Myslím, že se okolo toho udělalo hodně humbuku s tím, že třeboňáci nechtějí tady to chráněné bydlení, tak to prostě není. Výběr parkoviště na sídlišti v místě, které je velmi exponované, především v turistické sezóně, v blízkosti hotelů, pláže a tak dále, prostě není vhodné, nebude tam zahrada nějaká a tak dále. Názory proti vystavění domova pro lidi s postižením se ale netýkaly jenom nevhodnosti vybraného pozemku. Druhou rovinu, kterou já vnímám jako složitější a řekl bych daleko podstatnější, a to je vůbec samotná myšlenka prostě budovat tato chráněná obydlí pro lidi s mentálním postižením.
Řekl bych, že je to poměrně nebezpečná věc pro ty lidi, protože oni budou uvrženi do nějakého toho složitého světa, ve kterém se všichni pohybujeme. Víme, jak to dneska vypadá, jak jsou komplikované vztahy, jak jsou komplikované věci, instituce, vůbec se pohybovat a orientovat se v tom světě není vůbec jednoduché. Myslím, že tito lidé budou potřebovat stejně svoji péči, že se nebudeme nějakým způsobem moc vyhnout tomu, že by o ně někdo pečoval, jenom to bude trošičku komplikovanější a především pro ně. O petici a vůbec záměru prodeje parkoviště se bouřlivě debatovalo v polovině loňského roku. Svahou proti argumentů zůstala radnice u svého prvotního záměru a Jihočeskému kraji vybraný pozemek k prodeji nabídla. Původně bylo městem Třeboň vytipováno 14 pozemků. Z těch 14 si odborníci, kteří vlastně byli z krajského úřadu, vytipovali nebo vybrali pouze tento jeden. Co se týká petice, tak je pravda, že tam zazněl argument ohledně parkování. Také je pravdou, že tento pozemek nikdy nebyl skloudován jako parkoviště a navíc přes ulici je skutečně nevyužívané parkoviště, takže dost parkovacích míst vlastně v dochozí vzdálenosti pár kroků. No a pokud se jedná o argument, zdali to klientkám prospěje či nikoli, to si myslím, že skutečně záleží na odbornících. Já jsem přesvědčená, že toto jsou nezbytné kroky, ta transformace, že bohužel společnost ještě na to není úplně připravena, ale když se na to podíváme pouze z obyčejného lidského hlediska, aniž bychom třeba museli být odborníci, tak je patrné, že nikdo z nás by nechtěl žít prostě ve velkých skupinách. Na jednom podlaží mít jednu jedinou koupelnu, kde se prostě střídá s ostatními lidmi, kteří tam žijí, že si nevybere nikoho k sobě, s kým chce bydlet. Že jsou hromadné, prostě je hromadné stravování, jo, že probíhá všechno prostě skupinově, je minimální soukromí. To prostě není běžný život. A je to jako kdyby někdo žil celý život na internátě. Po odkoupení pozemku Jihočeským krajem se výstavba domu v současné době nachází ve fázi projektové dokumentace. Aktuálně se řeší stavební povolení, po jehož udělení by již nemělo zbudování domu nic bránit. Práce by měly odstartovat ještě letos. Předpokládaný termín jejich dokončení, stěhování klientů a uvedení do provozu se pak plánuje na polovinu roku 2015. A v Třemoni vznikne jeden dvoupodlažní dům s tím, že v přízemním patře bude žít 6 lidí v nezávislé domácnosti. Nebudou tam fungovat věci, které si myslím, že jsou více institucionální, to znamená, nejsou tam dlouhé chodby, nejsou tam obrovské jídelny, ale budou tam mít malou jídelnu, takovou, jakou ji máme třeba doma, nejsou tam společná sociální zázemí a tak dále. Nové bydlení pro klienty z Pístiny vznikne nejenom v Třeboni, ale i na dalších místech Jihočeského kraje. V současné době proto pracovníci domova s klientkami samotnými a také s jejich rodinami konzultují, kdo by kde chtěl žít. Na stěhování a samostatnější život jsou ženy dlouhodobě připravovány. Do nového domova za nimi budou docházet asistenti, dosavadní zaměstnanci z domova v Pístině. Počítá se s tím, že školený pracovník bude k dispozici 24 hodin denně i přesto, že většina klientů v žádném případě nepřetržitou péči nepotřebuje. Ty klientky mají lehkou i střední stupeň mentální retardace a mají v podstatě žijí bezproblémově. Myslím si, že pro okolí to nebude žádný problém. Možná občané mají obavy z toho, co bude, až se do jejich blízkosti nastěhují lidé s mentálním postižením, že je to pro ně něco nového, i když já jsem přesvědčena, že až to bude realizováno, až se občané nastěhují, že to bude velmi pozitivní, že ani si to nebudou uvědomovat, že se to děje. Ubytování klientů s postižením v běžném prostředí, obdobné tomu, které se plánuje v Třeboni, funguje bez problémů například i v dalších městech. My v současné době už tento styl služby poskytujeme tady v Jindřichově Hradci pod místním zařízením, kdy některé klientky žijí tady v bytech, v bytových domech, případně i v panelovém domě a zatím nemáme, už je to více jak rok a zatím nemáme nějaké informace, že by s tím byl pro sousedy nějaký problém. Mimo dvoupatrový dům v Třeboni vzniknou v rámci projektu transformace ještě další 4 obdobné budovy, a to v Lomnici nad Lužnicí, Lišově a v Jindřichově Hradci.
Je v plánu, že by se tak z domova v Pístině do konce příštího roku odstěhovali do menších bytových jednotek všechny klientky. Z Pístiny Ondřej Alexandr, Kronika.